Mais pas que du même chapitre 4. Poslední minuta! Který nebude pískat, můžeš s ním. Jak bude on pískat, můžeš taky pískat. Je třeba zhoroveček, když to budou málo, takže mu tam třeba dát. Hej, nestíkejte, máme málo vody.
nevím. Tak co to je? On už nehraje. Nemáš nic. Teda. Tam je prostě první. Kačko!